Schovám se, dělej, utíkej. Jsem schovaná. A ještě běhám, utíkám na rozhledně. Teď si děláme video z rozhledny, víš, utíkáme na nich. To jich hrozně baví. Počkej. Pojď, poběž. Andy, Počkej, ty. teď říká Ondřej, před náma je Čerchov. Ty tady koukáš, říkáš, to, teď ti to řekl Andýsku. Já se na tebe vůbec, Andy, třeba nezlobím. Hele, tady, Já jsem rád, že jsi to hezky vyšla, že máš prostě vyhlídku. Já se tě natočím. Tak. Karel vyndá to nádobíčko. hele, pořád si ze mě nestřílej. Já nejsem tak dokonalý fotograf jako ty.